zkrátka DROZD znamená dobrovolnou registraci českých občanů při cestách do zahraničí. Tento systém poskytuje aktuální upozornění k cestám do zahraničí. Registrace do systému DROZD je velmi jednoduchá. Stačí navštívit webovou stránku DROZD a vyplnit registrační formulář. Ztrátu nebo odcizení cestovního pasu nebo občanky v zahraničí je nutno nahlásit místní policii a požádat o vydání policejního potvrzení. Nahlášení je nutno neprodleně učinit také u nejbližšího zastupitelského úřadu České republiky. Tento úřad může zároveň českému občanu vystavit cestovní průkaz, který mu umožní návrat do České republiky. S občankou můžete vycestovat do všech zemí v schengenském prostoru, zemí Evropské unie a vybraných třetích zemí, především na Balkáně. Pozor ale, například do Velké Británie vám občanský průkaz nestačí. Je proto dobré se vždy před cestou informovat u českých zastupitelských úřadů. Pokud nezletilá osoba cestuje v doprovodu jiné osoby, než je rodič nebo zákonný zástupce, doporučujeme si ověřit, jestli kromě platného cestovního dokladu nebude požadován také písemný souhlas s cestou nezletilého do zahraničí. Všeobecně platí, že pro krátkodobý výjezd do ciziny či na dovolenou není obvykle souhlas druhého rodiče vyžadován. Rozhodně se doporučuje mít tento souhlas při cestách mimo Evropu. Pokud žádost podáte na zastupitelském úřadě, cestovní doklad se vydává ve lhůtě do 120 dnů, přičemž zpravidla to trvá poloviční dobu. Pokud žádost podáte v Česku u obecního úřadu obce s rozšířenou působností, vydává se ve lhůtě do 30 dnů. Můžete také požádat o vystavení cestovního pasu ve zkráceném řízení, a to na jakémkoliv obecním úřadě obce s rozšířenou působností. V Praze je možné žádat u úřadu městské části Praha 1 až 22 nebo na ministerstvu vnitra. Zrychleně je možné vystavit doklad do 24 hodin nebo do 5 pracovních dnů. Kdo se letos chystá na cestu mimo Evropu, musí počítat s tím, že v některých destinacích po vás mohou požadovat negativní test na COVID-19 nebo potvrzení o podstoupeném očkování. Očkování se stále vyžaduje například v Indonésii. Do některých exotických zemí se cestující dostanou i bez očkování. Musí se ale prokázat negativním testem na COVID. Jde například o Brazílii, Filipíny nebo Nepál. Veškeré aktuální informace k cestování najdete na našem rozcestníku na webu Ministerstva zahraničních věcí.